Hezky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude rozbalování májovýho Glens Boxu, který má takovouhle speciální krásnou krabici. Je jiná barva, takže není to úplně ten klasický fialový. Měla by to být nějaká májová edice a měla by být hodně doplná, takže jsem tak zvědavá, co v tom bude. Takže jdeme na to. Tak, jako první tady beru Civ krém na prostě takový ten čistící písek, si myslím, taková ta klasika. Krémový abrazivní čistící prostředek s mikročásticemi je dosud naším nejlepším civ krémem. Odstraňuje až 100% zašlé špíny. No, to bude takový prostě nutný koupelny, takže to se vždycky hodí, používám to vždycky, jako každý týden a tohle hezky voní. Tak jako fakt krásně úklidově. Nečekaně, fakt to voní hezky. Mám teďka nějaký citronový, myslím, že z DMka, takže teďka si asi na chvilku zase vyměním, tady za ten, ať mám něco jiného, nějakou jinou vůni čistoty. Další, a z toho mám vždycky největší radost v boxu, a to jsou WC bloky od Domestos, který vždycky strašně krásně voní a dlouho. Tenhle ten je teda z vůní nějakého citrusu, limetka a cedrové dřevo. Čedarové dřevo, co to je? No tak to necítím, ale vždycky tady ty Domestos dlouho voněj, hezky provoněj ten záchod a nevyplejte vlastně tak brzo, takže ty Domestosy jsou podle mě úplně jako nejlepší. Tak, čo dál? Dál tu mám... dvě věci, které nevím, jestli využiju. A to je barva na vlasy. Dvě barvy na vlasy. Tady tyhle ty od Schwarzkopf. Jedna je odstín 10.1 popela, ledová blond. Takže to já určitě asi nevyužiju. No a druhá je tady tahle ta 3.0, což je tmavě hnědá. Trojková, to bude teda hodně tmavá, si myslím, takže jako bojím se, že bych pak měla jako úplně černý vlasy, což jako úplně nechcu. Ale asi si ji jako nechám, no. A je to ochrana proti lámavosti vlasů, na dotek hebké vlasy, extra dlouhotrvající barva, 100% krytí šedin. No, já se právě bojím, že mi to fakt strašně tmavě. Teďka mám hnědou, ale je to 5. A tady to je 3, to musí být strašně tmavý, ne? Nebo tady to má asi nějaký jiný číslování, ale bojím se, že tmavě hnědá bude, znamená černá. A nevím, jestli bych si ji nechtěla vyvarovat. No, uvidím. Tohle zkusím buď povinovat, nebo vám to věnuju do soutěže. Ještě uvidím, když někdo to bude chtít. Máme v kolegyni jenom dvě blondětý, ale ty používají melíny, takže tohle asi nebude pro ně. No, když tak si o to zasoutěžíme, kdyby to nikdo nechtěl. No, a tohle se teda zatím asi nechám. Tak, co tu máme dál? Yes! To jsem strašně chtěla, dneska jsem na to koukala v letáku. A jsou to tady ty voňavý perličky od Silano. Takže s tím se bude prát jedna báseň. A voní to nádherně. To jsem si čuchla moc. Jsou to takovýhle právě granulky. Takže jako s tím asi peru. Jojo, voňavý prádlo, to je moje, takže oni vždycky vyučí mi udělat radost. To je paráda. Tak, dál. Co beru? S tímhle mi taky vždycky udělají radost a to je něco do sprchy. A tohle je od Dav sprchová pěna s růžovým olejem. Takže to bude mě to určitě krásně, doufám. Nevím, jestli to mám vyzkoušet, bojím se, že z toho bude trošku bledel. Využiju nějaký, co tady využiju? Nějaký leták od záclon. Že to chci fakt vyzkoušet, jak to voní. Takže takováhle krásná pěna. A zrovna tady, jako já nesnáším vůni růží, ale třeba tady mi to voní úplně krásně. Protože to je smíchaný s takovým ještě něčím jiným. Takovým svěžím.
Takže tam mi určitě vadit nebude, zrovna tady mi ta růže nevadí, třeba u parfému to úplně nesnáším, ale tohle voní fakt nádherně, takže to jsem ráda, to dneska poputuje do sprchy. Tak dál. Yeah. Tak to mi tak udělalo velkou radost a je tady od značky Treacle Moon a nějaký krém na ruce a nechty, můj kokosový ostrov. Kokos! Je to takovýhle krémik na ruce. Balení je 75 ml. Oh, miluji vůni kokosu, to je přesně vůně pro mě, takže tohle je paráda, tak to si dneska vezmu taky k nočnímu stolu, na noční stolek a určitě na noc použiju. Já si pomažu ruce jenom na noc teďka, protože jak už je teplo, tak se mi třeba trošku potějí ruce a nepotřebuju je mazat během dne, ale na noc si je vždycky mažu. A tohle krásně voní, úplně nádherně. To máme dál. Oh, bezva, tohle taky využiju a je to nějaká Sunlight tableta do myčky, si myslím, teda vypadá to tak, že to je tableta na mytí nádoby. Tak to určitě vyzkouším a uvidíme, jestli budu dobrý, já nevím, kolik tady tohle ty stojí, by mě docela zajímalo, třeba plný balení. A to není tak špatný, za 20 tablet 150 korun. No, tak to není vůbec špatný. Jo, tak pokud budu dobrý, tak bych si je mohla kupovat, no. Tohle jsem si právě říkala, že bych potřeba vyzkoušet třeba nějaký další tablety, tak třeba bude dobrá. Takže tak mi napište, jestli s tím máte zkušenosti, jestli majou dobře. Co tu máme dál? O, tohle už jednou, myslím, možná dvakrát v Lensboxu bylo. A jsou to univerzální čistící ubrousky bez chloru od Sava a zvoní levandule. Ty jsem vypotřebovala na záchod dobrý. Nikdy jinde já si vlastně nepoužívám. Já jsem používala právě na prkínko, takže jo, ty se vždycky hodí, takže proč ne? Tak, co tu máme dál? Vypadá to na nějakou masku pleťovou. Od Freemana, tak to jsem ještě neviděla. Beauty Infusion, asi nějaká rozjasňující noční maska, to tak vypadá česky. Čistící jílová maska, aktivní uhlí a probiotika. To si nemyslím, že to je uhlí. Jo, já jsem si přečetla špatnou. Já mám tuhle. Rozjasňující noční maska, ibišek plus vitamin C. Mělo by to přispět k minimalizaci tmavých skvrn a správnému zabarvení pleti. O, tak to jo. Tak třeba mi zmizejí mé fleky po akné. Tak jo, to vyzkouším určitě. Další věc. O, něco od Sidoluxu a vypadá to nějaké takové perličky voňavý. Osvěžovač vzduchu. To asi dám do koupelny. Jo, můžu se to dát do bodníku, do skříně, do auta, do pracovny. Já to dám do koupelny. A ukažte, jak to bude. Tam je hezky. Když to bude smrdět, tak to rovno zarku. To voní jak nějaký mýdlo. Jak když strčíte fakt mýdlo do skříně, jak to dělali naše babičky, možná ještě maminky. No, já jsem to ještě dělala docela nedávno, že jsem mezi povlečení dávala mýdlo. Tak tohle voní jako přesně to mýdlo, který jsem tam třeba dávala. Takže tohle už je super, super voně a jsou to taky takový pidi perličky. Takže ty dám do koupelny. No a jako poslední věc tady máme paráda. To jsem zrovna potřebovala. Oni vždycky, když přijde box, tak tam je všechno, co jsem si chtěla koupit, co jsem potřebovala a co mi došlo. A je tady Sidolux proti prachu, na dřevo, plasty, sklo, nerez, takže úplně na všechno. No tak to jsem nadšená, já jsem si chtěla koupit něco proti prachu a nevěděla jsem co. Kam, tak asi možná půjdu zase do nějakého toho pronta. To jsem ještě neměla, tak jsem ho chtěla vyzkoušet. No, ale mám Sidolux, Sidoluxy jsou super. A doufám, že to nějak hezky voní. Já jsem prostě na ty vůně uchyl. Kurňa. Už to voní stejně. Ta pěna i toto. Nebo jsem to stříkala blbě. Voní to taky tak jako po růžích mi tak přijde. Ale trošku jinak, tak jako svěžejc. No, to vůbec není špatný, to by mohlo hezky i provonět. No, tak to je super. To taky ráda vyzkouším. Zrovna chci pízet, takže super. No, tohoto je teda celý boxík, jako
opravdu nekecali a je teda nadupaný. A všechno ráda vyzkouším, všechno to jsou super věci. Ta barva nevím, ty se trošku teda bojím. Možná až mi to fakt jako hodně vybledne, tak ji použiju, až si budu zase barvit třeba celou hlavu. Teďka budou karabarvy zase jenom odrosty, protože to je teďka čerstvě nabarvený a mám to docela tmavý. Takže to nechám hodně vymejt, ono to sluníčko to taky vyšisuje. Takže třeba pak na to bych to mohla dát, ale trošku se toho fakt jako bojím. Co mi to udělá, no. Možná to zkusím třeba na jednom pramení, jak moc to chytne tmavě, protože se toho fakt docela bojím. No, ale dost už o barvě, když jsem se tady nakecala dost. Boxík teda hodnotím jako úplně skvělej, fakt nadupanej. Všechno ráda vyzkouším, všechno mi udělalo radost, všechno jsou super věci, není to nic jako úplně otřepanýho. Třeba i když jsou tam bloky do záchodu vždycky, tak já s toho mám fakt vždycky strašnou radost, protože se mi to nechce kupovat, no a to, tak se to vždycky hodí. Tady do obrusku se taky hodí, všechno se hodí a tenhle ten box je speciálně napsaný jako lesk a krása pro vás a vaši domácnost, takže úplně super, tak to jsem teda nadšená z toho, když tak mi dejte do komentáře vědět, jak se boxík líbil vám, mě teda hrozně moc. No a já jdu asi zase všechno vyzkoušet, jdu asi vyprat s tím silanem, to jsem teda docela zvědavá na ty perličky, já jsem ještě žádný neskoušela, chtěla jsem ty od Kokolina. Ale ty jsem si zatím nekoupila, nějak jsem se k tomu nedokopala. No tak vyzkouším aspoň zatím tyhle, uvidíme, jestli to bude dobrý, tak si pak koupím ještě nějaký další. No a tohle už je teda celý video, doufám, že se vám líbilo. Mějte se krásně a zase příště, ahoj!